znova. No, jako co, to je krásně, vole. Oh shit, kámo, ten mrak! Hej Honzo? Vylilo se mi mlíko, podaš mi nějaký? Humor 2022. Honzin půl sen? What shit, motherfucker! Ui! Kameny lítaj, ty vole! Ty magore! Tak teď mě Honzin znova málem zabil. Hey, shoot him, nigga. Wait, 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 wait. A kurva. Blíjak. To by mě startovala tak 40 minut. To je kreté. To jsem neviděl. Na sluníčko běž. Pojď, vidíme, jak tady takhle běží ty titulky. Máňu až dolů. Gratuluju, jsme oficiálně dva čůráci. Se škrábal hodně. Pršelo, vzímalo, blejskalo, mně se tu samotné stejskalo. Pršelo, vzímalo, blejskalo, mně se tu samotné stejskalo. Hej, Jošci! Zdár! Čau, pičo! Ahoj! Nazdár! Noj! Tři, dva, jedna, start! Baruk převodník? Mhm. Jaký převodník? Stříbrnej. Stříbrnej. Mm.
dobrý? Další auto! Hej, mám to na mě! Kurva, to je super!